Ahoj lidi, já jsem Plavr a já vás vítám u dalšího videa. No a tadyto video bude ukázka toho, co hlavního se změnilo v novém iOSu 13. Takže jdeme na věc. Jako první věc bych zmínil všema lidma očekávaný Dark Mode, který se teďka tady můžeme najít normálně v té liště a jak vidíte, tak i tapeta změnila barvu, hudební knihovna teďka je celá černá, App Store je černý, poznámky jsou černý, maily jsou černý, všechno se prostě změní do černé a jelikož vývojáři budou mít novou funkci a možnost upravovat svoje aplikace pro ten Dark Mode, tak když to zapnete, tak by měla být i většina aplikací třetích stran taky černá. Další věcí, které si určitě každý všimne, je tady to nastavení na volume, který se teďka takhle jako vždycky zvětší a pak zase zmenší. Takhle to vypadá a prstem to můžete takhle jednoduše zvyšovat, zmenšovat. Což je dobrý, protože vám to nezabírá vždycky celý prostě displej a můžete normálně jen tak pohodlně jako na YouTube v podstatě zesilovat, zeslabovat. No a to samý funguje i v případě, že máte ten režim na šířku, tak se vám to tady ukáže v podstatě takový minimalizovaný nahoře, jak můžete vidět tady. Takže v podstatě takový YouTubeový styl máte teďka úplně všude. Další věcí je taková maličkost a to je třeba tady režim tichý, tak ten když si přepnete, tak tady nahoře se vám ukáže jenom takováhle malinký banner, který vyskočí, což je velice pěkný detail a prostě už vám to nezabírá vždycky celý ten displej takovým tím obrovským nápisem uprostřed. Změn se dočkal například i App Store, kde je teďka nová záložka tady Arcade tady dole, což je v podstatě Apple předplatný na hry, kde budete předplacovat jedno předplatný a oni vám budou dávat nejnovější hry, které jsou normálně spoplatněné. Tady ta záložka nahradila aktualizace, jak jste si mohli všimnout, které se teďka přesunuly do tady vašeho účtu, takže kliknete tady na jablíčko a tady máte aktualizace, takže takhle to teďka funguje. A když normálně swipenete nahoru, tak se vám to reloadne, ukážu se vám nový aktualizace, ale jinak aktualizace teďka Apple dal tak jako do pozadí, aby se vám to když tak aktualizovalo spíš automaticky a nemuseli jste to mít pořád na očích. Další novinky jsou samozřejmě i v poznámkách, připomínkách a tak dále, takže si ukážeme první ty poznámky. No a když tady založíme novou poznámku, tak jak můžete vidět, tak teďka celý ten systém je v podstatě jenom takovým dalším vylaďování iOSu 12, takže když teďka normálně můžu psát ahoj a takhle normálně, tak tady tím už nemusíte podržet na ten globus, ale stačí jen normálně rychle klikat a smajlíky máte permanentně tady, abyste se přepínali mezi klávesnicema. Takže já když na to kliknu, tak teď si můžu hodit rychle angličtinu a u anglické klávesnice je teďka nový tady to swipeování, že když takhle swipenete, tak můžete psát cokoliv v podstatě, takže takhle se teďka nově píše přetahování po klávesnici, což je moc pěkná funkce, ale bohužel v češtině musíme opět klikat a nefunguje to. Ale tak aspoň, že můžete lehce přepínat mezi těma smajlíkama a mezi klávesnicema úplně jednoduchým kliknutím, takže si jich tam můžete přidat víc a nemáte v podstatě tady toho smajlíka tady dole, jako tomu bývalo dřív. Dokud jsme tady, tak rovnou teda skočíme do těch smajlíků a tady můžete vidět, že ve smajlíkách jsou teďka vaše vlastní memoji, který si založíte třeba na iPhoneu 10, 10s a tak podobně. No a ty se vám synchronizují i do iPadů, iPhoneu SE a všechny tady ty zařízení, které tady ty memoji nemají, tak ty teďka budou mít nově synchronizovaný tady ty vaše memoji, které jsou použitý jako samolepky, tím pádem nepotřebujete tu kameru pro to, abyste to mohli používat, protože Apple se snaží teďka víc zaimplementovat tady ty smajlíky nebo ty memoji, aby je lidi používali, takže tady to je taková větší podpora těch memoji. Dalších změn se dočkala taky aplikace Fotky, kterou když otevřeme, tak můžete tady dát všechny fotky, oddálit si to a jako na Androidu si v podstatě procházet krásně všechny fotky najednou až po historii, což se vám hodí, protože můžete v podstatě procházet jednoduše s vaší knihovnou a můžete si to takhle zoomnout třeba jenom trošku, nebo prostě úplně jak chcete si to můžete zoomnout a procházet si v tom rychle ve vašich fotkách, hledat, co potřebujete. Máte tady potom ještě takovou záložku třeba dny. Tady ta záložka se mi moc líbí, protože to je v podstatě takový Instagram ze všech vašich fotek, takže vy takhle projíždíte a teďka videa se vám takhle animujou mezi tím a máte to takový vybraný ty nejlepší fotky z vaší galerie, které jsou teďka použitý jako takový Instagramový feed, vy si to prohlížíte a je to pěkný, když se vám něco líbí, tak si to rozkliknete, můžete si to normálně zvětšovat jako klasické fotky, dole máte normálně tu lištu fotek,
Je to velice pěkná funkce. Nově předělaná je teďka tady ta karta sdílení, takže teďka když to takhle dáte sdílet, tak vám to tady doporučuje, s kým by se vám asi tak chtělo sdílet tady tu fotku, takže vám to tady rovnou doporučí několik kontaktů, se kterými můžete normálně přejíždět. Pak tady máte takový ty klasický jako aplikace, AirDrop a tak podobně a můžete si je dolů, můžete si tady vytvářet ciferník na Apple Watche a všechny možný jiné aplikace, které by mohly tady tu fotku chtít použít. Takže tady to je taková nová karta sdílení, která se jim podle mě docela hodně povedla. Dalších změn se dočkala například aplikace Hudba, kterou když teďka rozklikneme, tak můžeme vidět, že vypadá takhle. Já to teda zaslavím zase kvůli YouTube, ale jinak můžete vidět, že už se to víc přizpůsobilo jakoby Spotify, máte takhle nalevo ten text. Když si dáme ten dark mode, tak můžete vidět, že samozřejmě je všechno zčerná i tady v tom. A když tady zapneme tady tu možnost tady tyho v podstatě karaoke, že se vám zobrazí text od té písničky, tak se vám takhle krásně podbarví tím coverem té písničky i celý ten přehrávač. Což je velice pěkný a dřív jste museli mít jailbreakovaný telefon, abyste tady to mohli udělat. Což bych nevěřil, že to Apple vůbec přidá takhle přímo do hudby, protože to vypadá hodně hustě a můžete si to takhle jednoduše vypnout, zapnout jedním kliknutím. Což se mi zdá určitě hezčí, než když to máte takhle obyčejně bílý. Ale jinak je to teda už víc podobný Spotify a v případě, že si platíte Apple Music, tak kliknutím na tadyto se vám bude ukazovat do hudby synchronizovaný text na karaoke. Takže pokud tam žádný nemáte a normálně si tam takhle jenom přidáte ten text, tak to budete vidět takhle, že takhle budete moci jenom swipeovat, ale v případě, že platíte Apple Music, tak se vám to bude normálně posouvat do hudby, což vypadá hodně hustě a je to zase palec nahoru. Další změn se dočkaly připomínky, které tady v té betě, co teďka používám, ještě nejsou ani přeložený. Takhle vypadá nově aplikace připomínky a s tou si spíš pohrajete, až ji budete mít přímo v ruce vaší. Nových změn ještě ve fotkách se dočkala například úprava videa, která když teďka normálně pustíte hudbu, tak se vám pustí bez zvuku a kliknutím na volume nahoru nebo tady na to dole přeškrtnutý volume se vám k tomu pustí teprve audio. Potom máte takhle nový přehrávač dole v podstatě a tady když dáte upravit, tak máte teďka daleko víc možností úpravy i u videa. Máte tady možnost to zase měnit barvu různě, kontrast světla, stíny, jas, tady můžete vidět sytost, živost, teplota, můžete tady používat takový ty přednastavený filtry na video přímo v tady té aplikaci fotky a pak tady můžete video různě ještě otáčet, ořezávat, jak vidíte tady máte spoustu možností, co s tím videem dělat. Takže to je docela dobrý, že nepotřebujete žádný software, žádný iMoviečko, žádný další software a můžete takhle jednoduše upravovat video. Ale samozřejmě změny nejsou jenom u videa, ale i když dáme teďka upravit normálně u fotek, tak i tady ten upravovací software je teďka trošičku předělaný, že to rozmazání tady máte všechno samozřejmě normální, ale když dáte tady upravit, tak tady máte spoustu možností expozice, odlesky světla, stíny, kontrasty, jas, no prostě spousta věcí, které můžete upravovat a jednodušším kliknutím můžete jednotlivé věci, co jste upravili, zapínat, vypínat, nebo použijete přednastavený nějaký filtry, který už tam máte samozřejmě i teďka, nebo různě ořezávání, tak to je taky celý předělaný. Můžete to tady teďka naklápět a tak podobně, zrcadlit. Tady nahoře máte teďka nový funkce jako na protáčení, pravá, levá strana. A tady máte takový ty rychlé volby. A tady máte takový ty přednastavení už věci, že čtverec, 9:16 a tak podobně. Takže teďka je v podstatě i tady to předělaný. A celý tady ten systém je prolezlý takovýma menšíma změnama, které ještě rozšiřují funkce, které už jsou v podstatě v iOS 12 automaticky. Taky tady jsou některé věci, kterých si podle mě většina lidí ani nevšimne, a to je třeba, že když teďka takhle swipeneme tady tu lištu, dáme 3D touch, tak můžeme třeba 3D touchnutím na Bluetooth normálně připojovat přímo nějaké věci k Bluetoothku nebo k Wi-Fi, což je jako zajímavá funkce, jo, že 3D touchnete na tohle a máte tady přímo na výběr, ale jako už se mi to nezdá ani o moc rychlejší, než kdybyste rovnou šli do nastavení, protože musíte swipenout dolů, 3D touchnout na tohle a 3D touchnout na tohle a pak se teprve připojíte. Tomu úplně neříkám efektivní využití toho 3D touche, ale je to nová funkce, která je v iOS 13. Další funkcí, která je naprosto libová, tak to je v nastavení tady baterie, tak tady kondice baterie a můžete vidět, že je tady nová funkce optimalizované nabíjení baterie.
Tady to je funkce, že váš iPhone se naučí, kdy přibližně vstáváte, kdy chodíte spát a potom po připojení nabíječky vám nabije telefon jenom na 80% a zbylých 20% tam dotlačí až těsně předtím, než budete vstávat a telefon používat. Protože mít telefon neustále na 100% vám ničí baterku, takže tady to vám ještě efektivněji umožní využívat vaši baterku, aby se vám míň kazila v telefonu. A tím pádem vám díl vydržela, nemuseli jste ji tak často měnit. Jak můžete vidět, i tady ty třeba tlačítka jsou zaoblenější a je to trošku prostě celkově předělaný. Třeba i takhle v nastavení můžete vidět, že tady máte třeba to zpřístupnění hnedka takhle na vrchu a nemusíte dávat obecné a pak až zpřístupnění. Ale to jsou prostě takové maličkosti, které ve finále ani pořádně jako si nevšimnete, anebo až to budete potřebovat, tak budete akorát pátrat, kde to máte hledat. Celkově máme teďka úplně předělaný i ovládání kurzoru, už tady dlouhým stlačením nevyvoláte takovou tu lupu, jak jsme zvyklí, ale normálně chytnete kurzor a položíte si ho, kam ho budete potřebovat. Je to docela přesný takový ovládání, prostě vždycky chytnu, přendám a mám to, když chci něco označit, dvakrát kliknu, ono vám to většinou ještě nabídne nějakou rychlou volbu a když na to takhle dvakrát kliknu a začnu označovat, tak můžu ten text i nějak označovat. Vidíte, je to ještě beta, takže se to trošku buguje, no ale prostě chápete, normálně takhle chytnu a označím. No a potom tady jsou ještě nějaký i zkratky, že třeba prstama vložíte jak swipenout, ono se vám to tam zase dá, můžete vkládat věci nebo odebírat, prostě jsou tady ještě nový gesta, což je taky pěkný, ale budete se s tím ještě muset naučit, když tak o tom udělám ještě samostatný video. Další super věcí je, že pod Bluetoothem můžete nově připojit i ovladače od Xboxu nejnovějšího, od toho nějakého One S nebo jak to je, a od nejnovějšího PlayStationu, což je super, protože teďka můžete ovladače od vašich konzolí používat i k mobilu, takže si na mobilu normálně zapnete nějakou hru, položíte si ho, vezmete ovladač a můžete normálně hrát v podstatě na takovém vyšším levelu i mobilní hry, takže když si tady zapnete, já nevím, třeba Fortnite, tak můžete s ovladačem hrát trošičku líp než normálně. Další změn, a to je taková už prostě maličkost, se dočkala například Memoji, protože teďka si tady nově můžeme upravovat daleko víc věcí, můžete si tady nastavovat různě nějaký pihy, účesů máme spoustu, vidíte, teď mě to spadlo. Potom tady máme obočí různý, spousty na výběr. Potom tady máme oči, tak si můžete vybrat úplně do každých detailů, oční stíny, jo, a takovýhle věci. Krk si tady můžete vybrat věk, aby podle toho, i podle věku, že se vám mění obličej. Tvar obličeje, nos, piercingy v nose, takovýhle detaily, prostě zuby, může vám tady chybět nějaký zub vypadnutý. Můžete mít piercingy takhle okolo pusy, můžete mít na jazyku. Jediný, co tady v podstatě není, jsou tetování, protože ty jsem zatím ještě nepřidali, ale různý náušnice, různý typy fousů nebo vousů, brýle. Jo, můžete mít takhle přelepený jak pirát jedno oko. Je to takový prostě zajímavý. Pokrývka hlavy, jo, takže tady máte spoustu nových čepic, turbanů pro Araby a takovýhle věci. Je to teďka zase trošičku posunutý o krok dál, ale jinak je to v podstatě furt to samý, takže asi tak jako celý tady ten iOS. Celý tady ten iOS je totiž plný různých maličkostí, které posouvají dál to, co už teďka v podstatě v iOSu bylo. Spousta věcí je přeházených a vylepšených ještě o nějakou tu funkci navíc. Takže se na to budete muset v podstatě znova naučit na ty věci různý, ale jinak by to mělo fungovat dobře a mělo by být o další v podstatě sladění hardwareu a softwaru. Například, když tady otevřu aplikaci hodiny, tak můžete vidět, že když pustím nějaký odpočet, tak tady máme nový face pro odpočet, že takhle se točí to kolečko, ubývá vám to a odpočítává vám to čas. Je to prostě taková maličkost, která potom vypadá líp. A o tom je tady ten iOS v podstatě celý. Pokud byste si ho chtěli nainstalovat a začít testovat na vlastní pěst, tak tady nahoře budete mít odkaz na videjko, kde se to naučíte, jak si ho tam hodit. Samozřejmě to lze potom i vrátit, ale už si nemůžete z iOSu 13 vrátit zpátky ty soubory, takže je to takový složitější, ale ještě to se dozvíte všechno v tamtom videjku, takže pokud chcete, tak na to klikněte. No a ještě takový 2 bonusové věci na závěr. Pokud jste používali aplikaci zkratky, tak ta je teďka implementovaná přímo do systému a jak můžete vidět, tak teďka mají nový barvy ty zkratky, což je docela zajímavý. Máte tady takový lepší miniatury těch jednotlivých akcí, takže to je takováhle věc.
a rovnou tady máte třeba další, prostě taková další vychytávka i do té aplikace, kterou všichni známe, jsou automatizace a to je prostě zkratka, že třeba když přijdete domů nebo když naskenujete nějaký NFC tak, nebo něco podobného, tak co to má udělat. Takže prostě zase je to jenom takový posunutí na další level toho, co už tady bylo. Těch věcí, co je v tady tom iOSu změněných, je spousta samozřejmě, takže pokud by vás to zajímalo, tak si to spíš prozkoušejte, prolezte sami. Jinak je tady třeba i nová aplikace Soubory, kde teďka můžete prolejzat váš iCloud Drive, máte to v podstatě jako takový menší počítaček, můžete k tomu připojovat, mám pocit, i nějaký USBčka, teď se nejsem jistý, jestli to není jenom u iPadu, nejspíš jo. No a můžete tady prostě prolejzat i přímo váš telefon, jednotlivý soubory těch aplikací. Nemůžete úplně do systému, ale můžete trošku víc a můžete si tady třeba takhle připojit i k nějakému domácímu serveru, pokud máte nějaký třeba Synology nebo takhle server, kde máte zálohovaný nebo uložený své fotky a tak podobně, tak se můžete nově připojit přímo z telefonu. No a to by bylo z tady toho videa všechno. Pokud teda chcete poznat tady ten iOS hloubějc, tak doporučuji si ho sám vyzkoušet a nebo se nechat prostě překvapit, až bude finální verze u nás. A to by bylo z tady toho videa všechno. Čus! I know that you like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket. Excuse me, that's a